jsou ranní hodiny, asi čtvrtku, 2.11. a Kazma se rozhodl asi tak zhruba o 3:30 ráno na meditaci, která mu má pomoct zítřejší úspěšné matiky, takže... Kamil Kašulina. Kašulina, nebo? Ukaž aspoň prdel. Ukaž prdel, Kamil. Takže já bych měl také poselství. Bohužel jsem ve stavu, když jsem napojen na přístroje, protože mé dýchání to nezvládá. Takže jsem napojen na přístroje. Nicméně, chci vzkázat všem budoucím blogerům, blogerkám, všem, kteří na internetu chtějí zakládat svůj vlastní deník, bych chtěl vzkázat jednu jedinou věc. Budíš to mé poselství všem, kteří se rozhodli blogovat a přežít.